Co se dělá? Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. No, já vás tu vítám u nového videa po dlouhé době. Tentokrát jsem si přichystal nějaký gameplay ze hry Little Company. Oni to jsou teda spíš funny momenty s nějakým tím gameplayem dohromady. Doufám, že si video užijete a jdeme na to. Jo, ale to jsou furt stejný. Takže mi to vpravo nahoře už ukaz. Já jsem koupil nové. Oh shit! Vítejte v Overworldu. Oh. Doufám, že tady zase nebudou ty. Jo, je tam Turecka. To je dobře. Ale ona na mě pak nevidí. Pustý. Ani obůdec! Ne! Ani obůdec! Ondro, žiješ? Jo, ty když jdeš nahoru, tak tam jsou dvě další. Aha, Ne, tři další. No, jako nevím. Já to zkusím. Ani obůdec! Ventilace. Paráda. To jsou zvuky tohle, ty kokot. Mohl bych to zkusit, to jenom rašnout. Aha, letíme. OK. Oh, ne. Já slyším pavoučka. Ale nemáme Ty vole, baterky, ty vole. ty seš čurák. A nejhorší je, jak si tady přijdu malý, tak ta stamina, víš, máme tu better staminu, tak je fakt... Já nechci Herobrina, kámo. Kámo, mám torčku. Kámo, čumné, torčka. Kámo. No cool. No. Ty píčo. A on je taky docela malinký, oproti... No, oh shit, už jde. Ne. Nekoukám. Kámo, kam ho nes, počkej. OK, tak OK. To co bylo, Butler? To neznám, kámo, to co je. Co děláš? Topku. Svodil prostě. Já nevím, proč to prozkoumám, když mám plný inventář. Jo. Počkej, tady doprava. Ne. Dobrý, já jsem stejně těžký, mě nezvedneš. Co to je? Oh, ne. Dust 2. To je Dust 2, kámo. To je dobrá otázka. Máš suka, no. friends. OK, a klasika. A je to Cuba beru. Klíč. Tady, nevím. Ne. Ne, prosím, nech mě! Papi, nech mě! Nechci. Ani obůdec! Ani obůdec! Ty pičo, jsem se zesral. I'm not getting my money, ma'am. If you're doing this, I will not get my money. Samozřejmě, že tady je úplný hovno. Tady je to zamčený. Ani obůdec! Ne! Ondro? Ani obůdec!
podívat dovnitř, protože teď už máme jedno, jestli umřem nebo ne. Buchy! Počkej, ale play karaoke. Switch mod, play karaoke. Co? No. No, jako aspoň se slyšíme. Co to je? Kámo, mi nemůžeš dělat takhle nabíhat na mě. Kámo, ale tady něco je. A já se to pozor. Já nic nevidím. Já mám tomu jak svině. Jsme v píči, ano. I be popping bottles, sparkles and champagne. Zdrej! Kurva! Ne, doufám, mrtvej, tady klíčím tady tak strašně... Já nevím, další! Ty rychlá píčo, ne, proč moonwalkuje, buď já moonwalk, já jsem prděl popas. Posraná videohra. Kámo, to kolik si tam dělá. Haló. Vole, ale já myslel, že offense je něco jiného, kurva. Ne. Myslel, že to je ten les, kámo, tady to vůbec neznám. Tak klasička, no. Nakonec aspoň máme... Co je? Kámo, čum! Máš. Dej. Co to zase bylo, ty vole, někdo tady odčerpával. Shit. No? Našel jsem něco dobrýho, kámo. Já taky, mám diamantový blok. Já mám TNTčko. No tady je diamantový blok, ten má 195, ale já ho už do ruky nevezmu. Vole, my jsme západou už. Tady je vajíčko, ty vole. A jo? Ty vole! Ty kok! Tak já jsem se posral. Já taky. Aspoň jsme se posrali spolu. Ten diamond blok je tady těžký. No, tak jdem to dát před to, že jo, před entrance, ať můžem lootit. Nevím, dáme to sem nebo do lodi? To by to zabere celý ruce, vi? Jo. To dáme do lodi. OK. Oh shit. No on tenhle je hluchý, ne? Ale vidí. Já nevím. A máme tam loď, no. Nedá se to tady obejít. To jdu vyzkoušet. To je on je hluchý. Nedá, je to sračka. Viděl mě. On vždycky, když ten vlk z Kosoru bota, tak tě vidí. No a je to v prdele a už se jde pro nás, vole. Nechoď ke mně! Tak GG. Počkej, o strategii, já to tady položím, já ho odlákám a ty to tam půjdeš odníst. Komo, ale mám plný ruce tím diamond blokem, ty vole. No ale tak když ho odlákám daleko, tak budeš mít dostatek času. Když tak odletíš. Dobrý. Pojď pro mě! Vítejte v Overworld. Pojď sem! Suka friends. Pojď si pro mojí prdel! Kde je? To je v prdeli, já tam mám ty věci, já mám... takže můj plán. Vzít ty věci a zdrhnout.
Ne, jak mě můžeš vidět, ty kurva? Zdrej! Já nemám staminu! GG, well played. No. A teď co? No, choď ke mně. Ne, jde pryč, jde pryč, jde pryč, jde pryč, jde pryč, jde pryč. Já musím vzít aspoň ten diamantový blok. Hi. Jo. Ne. Já jsem legenda! Ty k***o, já ani nedýchal. To ukazuje tady to. No, 262. Tak kdyby spadal, tak říkej, ať nejdu za tebou. Já stejně nic nevidím, takže ono je to jedno. No, taky ne. Mám pocit, že jsme spadli. Takže musíme dávat pozor na quicksand asi. Jaj. Holy Jesus. Jo, hádám, že tohle bude ten tekutej písek. No, musíme jít do té pyramidy. Mi došlo. Na mě zajímá, jestli ten quicksand tě zabije instantně, nebo jestli pomalu budeš jako umírat a můžeš se furt z toho Ne, vyhrabat. to budeš pomalu klesat. Pak bude bum. No tady je main entrance a nad tím je fire exit. To je mega. No. Tak mám jít tím fire exitem. Jo, já jdu dolovat. Já nemám tu baterku. Mě zajímá, kde je, až se vůbec žije. Davide? Už tam spadlo. Už to znamená, že chcípnu, nebo to znamená, že něco pustil. Davide, kde seš? Ne, kurva! Ne. Davide? Ne, aha, tak. Špulník. Kde to jsem, do prdele? Ty vole, já potřebuji pomoc. Čo já ty gnomy seru? Davide, kde seš? Ten fire exit je úplně k hovnu. Proč? Já jsem tam byl všude zamčený. Jsem ti tím volal. Jo. Mně to došlo, tak já jsem volal naspátek. Je 270, easy. 320? Dokonce, a jo. Jo. Jej, tak aspoň máme jen jeden to. Tady je Bracken, tak to je hned dobrý. Je tady něco. Tady. Oh shit! Možná. Oh. Nice. Let's go. Teď bych to považoval za úspěšné a šel bych tomu. To taky dopadlo. Jo. Jo, tady je ten. Ne! Tak to jsem fakt nečekal. Tyže, tady je to světlo. Já jsem teda nečekal, že nás zabije mina, jako v této fázi. Prosím, ať nemáme 0 dní. Můžeme zkusit ten quicksand. Ahoj. Čau. Cože? Jaj. Ale tady něco je. Dárek. Gift box. Hovno. Joj. Ale jenom jakože tým nebo nevím.
Se na něj koukej a jdu hledat, nebo něco Okej. Ojoj, Ne, to nezní, to to je je nahoře. to je nad náma. No jenom, že tady jsou hned schody, že jo? Lovec přichází. A už jde dolů, už jde On jde dolů. dolů, on jde dolů, on jde dolů. Koukej na něj. Koukám. Soniku! It was at this moment that he knew. He fucked up. Kurva, už ne. Kde je ten fire exit? Proč to hoří? Proč to hoří? Co se to kurva děje? Tady. Co se děje? Ty čuráku! No, nazdar, dej mi to, dík, čau, ňam. Ne, nech mě, ty hořící čurá kaka, nech mě bejt! Ne. Ty vole, ty se, jo, pojď! Aha, nebo mě zabijí, to ne, to nechci. Au, ne, Herobrine, ne! To čau! Aha, oh shit. Dobrý, čau. Měl bych další mody, kámo.